chtěl do dalšího dílu Slackhovoru a proč? Mě by třeba zajímal takový doby, protože ten si myslím, že je to takový člověk, který teď v současnosti patří rozhodně do společnosti slacklineový, jo. A já si myslím, že určitě. Myslím si, že by určitě bylo takový zajímavý zpestření Slackhovor přímo s ním. Co bys chtěl vzkázat Malafovi za to, že tě vybral? Jochu, Malafoj. Ty vole, vzkázat mu, no... To by je, no, vůbec hodně moc. Já nevím, jak to říct, ale jsem z toho byl tak rozhozený sandál, že jsem sám nevěděl. Jochu, to si... Ne, fakt. No prostě moc. Ne, nechci, nevím, no... Díky Malafoj. Ne, já mu neděkuju, vole. Já prostě... jsem mu poděkoval. Jo, dobře, promiň. Zdar doby. Zdar. Zdravím tě. Těž? Ve Slackhovoru. Jak se máš, co děláš? Plány do budoucna? Ty vole, neblázni, vole, jaká z hurta. No, do budoucna, no hodně, ty vole, do Hádru půjdu, nejbližší možná viděna. A jinak furt pecka. Tak stejně za to všechno, co dělám, si můžu sám. Budu makat tuto šováka v Hádru, takže východní reel hodně pojede. Se vrátí highliny do Adršpachu. Šuškubí nechodí. Myslím si, že ne, asi každý tě zná. Tak zkus něco na začátek o sobě, jakože kdo, odkud a co, proč. Já jsem dobytek, dobyvatel. Beta verze alfa samce, verze 2.0. Po sestřihu od Pinky, díky moc. Po sestřihu od Filipského pak? Jo, po sestřihu od Filipského. To přijde, vole. No, tak jsem hodně. Víc než malé množství, vole. Jsem jeden takový uskupený celek bytost. Yes, takže tohle je Jiří. Pochází z Velkého Dříviče od Hronova, kde začal slacklinovat. Kdy jsi začal, ty slacklinovat? Hochu, linit, vole. Jsem začal vesměs, no, už to bylo 4 roky. 2013, myslím, že to bylo. Ale, no to byla mrdá, že jo, prostě začátky, no. Ty bíčo. Jsi byl víc ožralej, než jsi chodil, vole, teď jsi víc ožralej, než chodíš, ale stejně chodíš hodně, vole. Nebo si to aspoň myslíš? Pamatuješ si, kde jsi úplně poprvé jako poznal slacklineu a když jsi na tom zkoušel poprvé, jak to vypadalo? Co jsi o tom myslel? Vyšík. A rok? Rok, hochu, ty vole. Ale byl jsem v 8. třídě základní třídy. Jsme tam měli totiž vejlet, hochu. Typická ubytovačka. No, ale prostě, že jo, tak jsme byli ubytovaný tam, jezdil se na výlety všechno a už tam byly natažený liny. To bylo... Tam jsou non-stop, no. Ale to byl ještě ten starý flight, jo, jak říkají trůskuláci, jo, jak vědějí, vole, Byšík, jo, tak doby ví taky hodně. Sice vás vůbec neznal, ale už jsem hodně věděl o Byšíku, možná dřív než vy. Někteří. No, než asi, ne. No, dobře, vole. Ty jsi zas, vole, kopal. Tam vozili v pečárku, kámo. Prostě klasika, že jo, jako já jsem to chtěl zkoušet, tak jsem to nějak zkoušel ze začátku, jo, něco, jsem tam, vole, jsem si říkal, že se k tomu vrátím. No a přišel Tomík, ne, a Picasso, právě cápy, kterým jsme vlastně začali chodit, to je jiná otázka. A povídej. Ty píčo, úplně jako pár kroků jsem udělal, ty vole, 3, 4, ale mě strunká, vole, že jo, tak to šlo, vole, po zábradlíček chodil nebo kraviny, vole. Ne, že by mě to úplně jako chytlo nebo bavilo, spíš jako, vole, takový to jako, chceš být lepší, nebo, vole, než někdo, klasika, vole. Proč jsi to teda dělal? Abys uměl něco jiného než ostatní? Hele, prostě to tam za prvý bylo, nikdo na to neles a mě to prostě jako... A myslím potom, jakoby, že ses tomu věnoval, nebo tam jsi to viděl poprvé a od té doby jako prostě ses tomu věnoval, nebo... Od té doby vůbec právě, že jo. To právě pak zase přišla další událost, zase s Tomíkem, s Picassem. Přišel impuls číslo 2. Impuls číslo 2 a jestli mám říct vyloženě člověk, díky kterému chodím na slackline, je to neuvěřitelné, ale byť jsem ho neznal, je to Píto. No jasný, zdravíme. Zdravíme, Píto Slava, vole, nějaký teplický festiák, speedline, vole, a zrovna měli singáč, vole, ten
luxusní startový setík. Hm. Tu 2 tunu, vole. Co se nechali dělat červenou s malinkou ráčnou, luxusní poproje a pít to, vole, prej. Zase lajna, vole, úplně nasranej, ne, tak co máš vyhrát, vole. No půl litr. No, půl litr, vole. Tu pláček bych dal. Co bys měl vyhrát? Cingáči, no, a tak úplně prostě originálu to stále 2 litry nebo něco a on prý, jak já to za půlku střelím a zrovna tam byl Picasso, vole, úplně nějak, vole, taký správnej, vole, tak úplně jo, vole, tak beru, vole. No a tak ty, vole, se to koupilo a tak to měl nějak jako, že se půjde na lineu nebo něco, jak jsem si vzpomněl, že vlastně Bišák, klasika, že jo, člověk to viděl, jako jezdil do Ádru, vole, jsem tam jako spotkal, vole, ty provazochodce, vole. A jak to jako tenkrát vypadalo u nás? Poznal jsi jako už někoho, kdo už po té léně chodil, nebo ne? Jako na východě, nebo v tom našem výběžku tam? Jako kdy? Jako když jsem začínal. Když jsi začínal, úplně no? takový ty starty, Když že jste jsme měli jako třeba naše banda prostě co tu první chodila. lineu, že jo? Akce už tam byly 2, ale jestli jakoby byl někdo, kdo... Teď už jsem na kameru. A STHC! Ale Povídej mi o tom. Slackline Team Heron pomlčka OFF City. To byla vaše crew. To vlastně byla naše crew, až na to, že my jsme se do ní přistrali. Tímto zdravím Petra Košťála Je. a pana Čmeldu z Dohronova. Protože to jsou kuci, který, Čmelda tak nějak založil, s Košticem jsme tak nějak chodili. Jakože vlastně nikdo jiný nebyl, než jsme se dostali na festiák, tak nic. Jsme prostě začínali, zkoušeli, vole, chodili si začátky. Tak jsme chodili na gymnastiku, tohle, vole, v Sokolovně, vole, jsme si vždycky dali, vole, trenálek, vole, pohoda, gymnastika, nějaký hrazdy, tohle prostý pičoviny. A pak vždycky nakonec, vole, mezi, vole, volejbalistický kolíky, 10metrová slackline. Yes. Takhle byly ty začátky, no. Hm. Prostě o pár lidech a pak, vole, pak co ti budu povídat? Pak jsme dneska, no. Pak přišel, ne. Ještě ne. Ne. Pak přišel Adr Meeting. Tam jsme potkali tu slavnou osobnost, co točí ty videa. Má zastoupil pleskat. To je ten z videí! To je Filip Bitnár! Já to viděl! Ochu, mi tam úplně vyplesklý. No dobře, já ne tolik, ale hodně jsme byli. Mrde. No prostě jsi byl vidět, no, nikdo jiný ty videa netočil a jako přes ten net se to jako nějak dostalo. A to jak jsem ukázal tričky na trikovce tam zádu, vole, na džipce, vole, úplně, jo. Jsem ještě nebyl doby, vole. U jezírka, toho malinkýho tam. No, jezírka močálu. Močálku. Močálku. Yes. No, vole. Byl druhý atržpařský meeting. Aha. Jsme tam dorazili s Mácou, že prostě lajny, už jsme začali chodit, už jsem měl přijít i 40. To ještě bejvá, ale Darkside, vole. Plíšek, Vojta Vodák, Adamsky, vole, ty tam s ním, vole. Vzadu branky, vole. Jak spoznali jejich kemp? Jednoduše, byl vidět. Jo, no tam jsme totiž... Hromady bordelu. To se musím přiznat, tam jsme sídlili s Oťákem totiž. Jo, taky jo, to sedí, vy jste se tam lecli. No a jak jsme se seznámili, ne, s váma, úplně úlet, ne, úplně uděláme vodárnu, ne, vole, s vodárnou nás nikdo neodmítne, vole, tak jsme rozdělali vodnici, vole, nažavili uhlíčky a šli jsme, vole, a koho to nevidíme, že jo, hnedkon, vole. Vy jste šli takhle poznat lidi. Darkside, vole. No. A dopadlo to? A dopadlo to. A od té doby se známe. Yes. A co máš nejradši doby? Pak když se rozchodil, já vím, že ty jsi úplně multifunkční čávo. Co máš nejradši za disciplínu? Nejradši mám život. Je různorodý. A v těch lineách prostě to nemůžeš říct nejvíc. Můžeš říct nejvíc podle nálady. Jo, jako ale tak jako chodíš všechno, longy, po highlinách, skáčeš na trickline. Ty vastry úplně jako šulím. Jestli něco, tak seru na vastry. Ne, že bych chtěl, ale prostě já to jako nemám. Těch vastrů úplně jako na kontě. Yes. Ale takový luxusní sport, tak to by byla píčovina, nedělat všechno, ne? A navíc, když můžeš a ta komunita to umožňuje a vůbec návaznosti a všechno, ty víš, prostě všechno. No, tak když jsem jako v takovém tom módu jako hodně zhulenosti, takovej ten jako rozdováděnej doby, tak to je trikovka, no. Tam to prostě sedne, vole. Tam to lítá, hele. Tam to lítá, no, vole, hlava, nehlava, vole, greby za nohy, vole, za ruce, vole, chytneš nosa, chytneš koleno, vole, seš tam jak to nemehlo poleno, vole, to je úplně jedno.
pak se vole, vyřádit a longy hochu. se uklidníš na longu. Ne, mě mrtě, uklidním, mě to dělá třeba, když máš trikovku a longa, vole, nezvládám, vole, jdeš trikovky, vole, třeba na longa. 4 hodince na longa. Cirkus, pičo, mrdolu. Ale nevíš, vole, vůbec nic, úplně tě to strestá, brutálně moc. Prosím vás, lidi, vole, další vzkaz, jo. Nechoďte jenom, jo, užívejte si to na Pána Boha, jo, a takhle jako různě, myslím Kasalského, Voříškova škola, posilování a tak. Jo, není to ochození, vůbec ne, není to jenom ochození. To je to o té svobodě a úplně o tom jenom stavu, že je to do jistý míry všechno podobný. Je to, nevím, nemám slov, prostě fakt, je to úlet, ale doby je to nemá víc slov. než, Je to víc, než doby je schopnej popsat. je to víc než prostě. Ne, nedám, vole. Prostě buď to zažiješ, nebo nezažiješ. No, ale A co highliny? Když no. chodíš po highlinách, co no, jak? Úlet. Za loňský rok jsem si to tak jako v hlavě, ne že bych si dělal úplně statistiky, jak jsem si to spočtnul. A zjistil jsem, že mám víc přijetých highline než longline. Protože já jsem třeba kolikrát na toho longa vlez. Třeba jako, že to nebylo takový to prvotní, jako že se ho chci přejít. Jako, jsem věděl, jako, že bych se hrotil, nebo toho jsem festiáky píči, ale to prostě jako, tak jako jdu a najednou v půlce, tak si sednu, nebo něco. No jasný. Prostě nehrotíš, ale ty highliny, já nevím, ale já tam jakože hrozně chci, ale nevím, proč to neskouším. Ty jako delší highliny, víš, jakože si přijdu, jakože, ne jestli jako to nemám, ale takovej, píčo, prostě zkoušejte to lidi, no, já musím taky víc. Když to neskusíš, nepřijde to. A já jsem to prostě ještě bohužel neskusil, no, ty další highliny. Jestli brát drogy, tak highlinu, no. Protože to je úplně jiná, to není mysl. Ty se tam fakt jako do jistý míry mně přijde jako, že napojíš a je to, vole, klasika hlava, no. Prostě, když nemáš hlavu v pořádku, jak ti to nepustí. Svaly taky, ale to se prostě vždycky tou hlavou dá nějak přebít, ale ta highlina to je... A hrozně jediný, co mě na té highlině sere. Ty to tam jak kokot, ještě vykalenej, nedej bože s Márou, vole, a Malafem. Nedej bože. Když tam nedej ocetku, ne, že by mě to naučili. Ale prostě tam děláš úplně hrozně moc a stejně, vole, kvůli v poměru, vole, 60:1, ty tam, vole, 60, vole, minut, vole, co si, vole, ne, ještě díl a pak tam, vole, 15 minut chodíš, nebo seš na té lajně. A tak víš co, bez přípravy to není. A ty ne, to připravuješ nic, tím a mě pocitem, to jako baví i s tou přípravou. že jako to pak přejdeš. No jasně, ale ne, víš, jako, že prostě ten nepoměr, že i jako oproti čemu jdeš, kolik zábran, kolik všeho, že to je fakt prostě tak moc silný, že všechno to přebije. A... Je tam nepoměr času a námahy napínání, ale o to tam je větší hlavy, poměr všeho. toho zážitku po tom, co z toho máš. Je to intenzivní jak můžeš dělat, vole, den a pak když to dvakrát přejdeš něco, tak a prostě čau, nestratí se to. Yes. A je to tam úplně zakořeněné. Stálo to za to. Nevím, no, je to moc lidí. Do Bísku, co jsi přešel nejvíc? Long, highlina, máš nějaký svoje the best? Ale longline, loni Světlá nad Sázavou, Woodslake. 30. Jako 30 piv jsem tam dal určitě, to se nebojím, ale 77. Ochu, já jsem takhle jako pozadivší, no. Máš longa 7D. Já mám 77 longa. No, ne pičo, vole, 132, true schooler, vole, s prtkem, ketákem, no, a byl tam taky kovčák, tak jsem to tam rozpindouřil, no, spíš přeběh. Haha. A highlineu, ty píčo, jestli se nepletu, jak nejdelší mám teda asi Elfie Karmu, 32, a Onside z Hulmen. Já to jinak nechodím ty highliny. Protože if you wanna walk high, you must be high man. Jinak to nejde. Zkoušel jsem to střízlo, jako jde to, ale to úplně jiný. Proto lidi, jestli chcete být nahoře hodně, choďte nahoře. Hele, řekni mi, vzpomeneš si na nějaký nejhorší a nejlepší zážitek se slacklinou nebo s věcma kolem toho? Kdyby si nějaký příběhy vyvzpomněl. Já budu pozitivní a začnu tím dobrým. To vůbec, že jsem vás poznal. Jako všechno, jakýkoliv silnější zážitek s lineama je prostě pecka, ale
nejvíc, že jsem se do téhle komunity dostal, protože já jsem sice takový ateista, že se bojím, že mě pán Bůh potrestá, ale děkuju Pánu Bohu za to, že jsem vole, měl tu možnost a mám vole, furt tady bejt a žeru vás vy zmrdi. Srdíčka lítají. Srdíčka, vole, tady, vole, jo. Tady. Nevím, prostě zas to nejde, vole. Já jsem tak zas moc emotivně z toho, že nevím. A nejhorší, tak řekl ti nejhorší, vzpomínáš si ještě na něco, ne? Nebo co ti Nejhorší, vadí, jako na nějaká věc kolem slackline, není to jako jenom... vůbec prostě okolo line. Není to jenom o pohodě, že občas prostě ti musí něco vadit, nebo... Ale ty na těch lineách, co mě to vlastně vadí? Nebuďme pouze pozitivní, Ne, pozitivní to, já mám hodně výtek, že vole. postěžovat. Všechno má svý a já nevím, já jsem asi buď moc chovývavý nebo splachovací, ale nic mě, co se týče té komunity, nepřijde úplně tak jako mimo, nebo prostě furt jsme jenom lidi a máme do prdele díru, vole. Ale prosím vás, ty vole, jako jestli něco, tak nemám fakt rád, vole, když lidi na nás fakt mají prostě takový ten jako pohled, ty vole, lineři, vole, a tohle a někde, vole, ve skelách ničíš to a fakt, ty vole, nenaserme si sami sobě do gatí, vole. Protože jednou se to posere někde a už se to nevrátí. Jakože hlavně bezpečí. Nechci víc, nechci u ničeho být, vole, takovýhle. Protože to se ti s tou hlavou prostě spojí, vole. Mně sere spíš ten pohled, jestli tak na tu lineu. Sere mě ten obecný pohled na ty lidi. Yes. Co si o tom myslej a takový ten obecný názor. Ať co se týče toho, že to jsou jakože provazochodci, že mě prostě nerozlišují to lidi. Víš, taková ta škatulkovatelnost toho. Mě sere taková. Do jednoho pytla, pěkně Ty vole, kdyby jeden, vole. všetcí. Kdyby jeden, vole. Měl jsi z liney nějaký zranění někdy? Zranění. No, Jako ne, že po ránu nic to nemá společného, že jsi probudil, měl si zranění, ale... ty vole, no. Zranění jsem nikdy, vole, asi úplně nějaký extra neměl. Jediný, tak jako co můžu, tak levej křížovej vás, pravej křížovej vás. Ten pravý je trošku horší, ale tam furt lupe. Ale jinak jako asi nic extra, no. Ale můžu jako říct to suverénně, dobře, přiznám se, doby nožičkář, no. Nebej ty nožičky, jak se mě to nestane, no. Jo. To Atomic Butt Bounce prostě nedělám. Protože když slítneš z line, jak si prostě prosedneš nohu. No, jo, no, chápu. Jako bolí to. Nedělejte to, zvlášť když jdete trikovat sami. Jako. Netrikujte sami. Ne, netrikujte sami. Jak no, my. můžete trikovat sami, Jsme ale začínali. netrikujte sami. Když jsme začínali, jak nebylo na výběr. No, A teď Zandy, to propojení slackline, nebo to, co z toho máš, Slackline jako s real životem. každodenní život, tyhle, to je... Buď tě to tak pohltí, že prostě seš, a nebo jako myslím obecně jako ať Slack Life nebo obecně takhle ty věci jako ta komunita a lidi, je to hrozně o lidech, hrozně moc. A tady ty lidi jsou správní. Moc správní. Víc než jinde. Nepoznal jsem jinou jako komunitu, kdyby to jako takhle bylo. Přijde, že prostě to je brutálně otevřený a až jako věřím, že právě, že buď tě to tak jako chytne, nebo že se toho tak moc lekne, že to ani jako nejsi schopný akceptovat, jako. V dnešní době, víš, jakože je to takový jako unreal do jistý míry. Jo, Jako, že nejsi tomu že lidi ready nevěřej, prostě. že to nedávají, prostě nejsou schopní, no. Co tě baví jinýho, kromě slackliney? Určitě máš nějaký zájmy, nebo prošel jsi s nějakýma zájmama. A nevím, tak asi třeba tu Kendamu, no. Kendama! Hraješ si s kuličkou na provázku. Hraju si hodně, vole, s Kentámou. Čekujte dobyho Esiso Edit. Esisto Jeho Edit, první video který oficiální. dělal on to dělal. Hodně jako věci, co dělám jako okolo, no. Žiju, umím žít chvíli, baví mě život, baví mě si ho užívat a lezu, laním, ty vole, hodně rád jezdím na svý Libertě, co mám doma. Na Dynamo, protože bez Dynama to není vůbec žádná posilka. Hodně rád chlastám, hodně hulím. Ne, není to holky seznámka. Chcete ho? Já vím, že to Máš holku, nebo jsi k dispozici? dispozici, já ani nevím.
Já To mám je jinak. složitější téma. Tak Zeptej povídej, se mě osobně. povídej dál, když tak. Co jsi studoval za školu? Jaký jsi byl, Bezpečnostně právní akademie Malých Svatoňovicích. a jaký jsi byl student? Na piču. Totálně jsem se těm učitelům nehodil do třídy, jako. No, opravdu. Ne, já jsem byl student naprosto průměrný, kámo, no. Naopak, jako, já jsem fakt jako byl tak průměrný, až to nebylo hezký, jako, kolikrát, jo. Na maturitu, třeba, moje známky z maturity, z předmětů, právo za 3. Matematiku jsem neměl, měl jsem AINu za 3. Čeština za 3. Já jsem měl ze všech předmětů, jsem měl za 3, vole. Jsem neměl nic jiného. Já jsem byl fakt průměrný. A To je dobrá známka. Že? Ne, je to dobrý, je to fakt dobrý. Z toho jsem měl vždycky radost. Je to student, no, vlastně takovej ten jiný, no. Ale jsem byl ten jiný, no. Prošel jsi v životě nějakýma subkulturama nebo nějakýma skupinkama? Co jsi kdy dělal, k čemu tě to táhlo? Jsem dělal LARP, na motivy Pána prstenů, že jsme na bitvu 5 armád. A mečovali jsme se karimatkovejma mečema. Stříleli po sobě, vole, šípy z plastu, karimatky, miralonu a powertapky. A lepící pásky. A takhle, no, to jsme jako dělali hodně. Tam se člověk si myslím naučil dost tu kreativitu. Jako vodák jsem byl, hodně jsem jezdil jako malej vodu. To mě dostala matínka. Pak jako co se týče té hudební scény, jsem byl hrozný pankáč jednu chvíli. Já jsem luxusní číro, takhle, vole, Picasso, o kterém jsem ho dělal mašinkou. Ty pičo, to byly takhle 2 hadi, vole. No a v 15 jsem měl úplně luxusní, jako, já jsem fakt jako hrozně velký dřevíč, co si třeba najděte, velký dřevíč a bzenec. To byly 2 neonacistický, divný, že to říká dobrý, neonacistický, ty, jakože místa. Hodně potažmo, protože ty neonacisti prostě bylo blablabla. A jsem chtěl být skinhead jako takovej, 69 United a prostě Ojka, vole. Typický prostě, vole, vyholený stýlák, vole, protože mám hára na tou hlavu a ty holí vlasy mě prostě slušejí, že? Kšandičky, být si prostě na tom reggaečku skáčku, vole, a totálně se zhrubat po Google. To mě jako hodně jako disponovalo, ale pak jsem vlastně zjistil, že já se ani řadit jako nechci. Takže prostě jsem to, co jsem já, nejsem to jsi ty. Subkultura, ale jsem já. Jestli je něco, co jsem, tak jsem já. Co hudba? Na čem se nejsi mastíš? Všechnech stylech se hodně mastím, jako. Ale jestli mám říct úplně jako, že takový ten jako uší jako výběr. Top jako, 3, dej top 3. Jazz, reggae. Elektronická, ne? Určitě. Bez tak. No, jakože jo a ne. Je to Ten takový, třetí je otevřený, prostě tam je možnost pro je všechno. to, jakože srdcovky jsou jako jestli jako na něčem lpím, tak to jsou fakt tyhle 2. Jako. A zbytek prostě to je rozhled, jo. No, Všechno jasně. prostě z jazzu a jděte do prdele. S kým seš takovej seš zrovna? No, jakože... Díky Másliko já tobě, ty zmrde. Poslouchám hip-hop. Hromadu impotentních pitonců hopsajících okolo pódia. Je? Jakývou hlavu a dávají souhlas, vole. A taky jsem metlošil, vole, a hodně jsem metlošil. Hodně všechno, systémy, vole, Serge a Kokot Minute, Numetálek, ty píčo, vole, Valdemar Matuška. Jakože takhle, jako, moc, ale na čem jsem vyrůstal, tak je ABBA a 18 a Michael Jackson. A Landa. Hodně Landa. Landa? Hodně Landa, jo. Nevíš, vole, nevíš. Dobrý. Jaký ovládáš cizí jazyky, kromě slovenčiny? Я Máš тоже nějakou говорю по-русски. И плохо, потому что на нашей школе еще не знаю, как понимает и как говорить в нашей классе и так состав. Maybe a little bit English. Yeah. Like Nice. English. Okay. And after I don't know.
Máš nějakou... Polský. No tak, no. To zůstalo. Asi je blbo se tě ptát, jestli máš nějakou oblíbenou hospodu, když tam teď makáš. Mám oblíbenou hospodu, ale to No. zavřeli zmrt. No. Ještě jsem mu to vytýkal, ne, teďkon, vole, to jsem tam byl vo vejku, vole, říkám, Péňo, ty debile, vole, co tady bez tebe, kurva, máme dělat, vole, já tady budu dělat utožky, vole, a on, no, dobrý, vole, kokoška, vole. Jo, takže Péňa, no, jako, je vlastně jako ta hospoda, taková ta srdcovka, jinak hospody prostě jsou pajzly, který prostě potřebuješ, dej vyhulí, no, vole, když si dáš pivko, jsou hospody, jsou tohle, tamto, ale srdcovka je Péňa. Jezdíš stopem? Asi jo. Ku podivu, jo, ale já jsem se k tomu dostal před cukrařením, jo. Jako spíš jsem jako, hochu, jednou jsme s Matinkou, vole, když mě bylo třeba 13, tak jsme napekli 21 druhů cukroví. Vánočního. A od té doby? A od té doby jsem začal vařit, jakože jsem schopnej vyprodukovat jídlo z ničeho, takzvaná lovecká, a taky umím nevyprodukovat ze všeho nic. Předpokládám, že nemáš doma nic, o co by ses musel starat, jako nějaký zvířátko nebo tak. Já jsem bráchu, No. staršího, vši třeba, nějaký muňky třeba. To vystřihnu celý, vole, to vystřihnu celý tohle, vole, dál. Nějaký zvířátko, ty vole. No, dobrý. Zvířátko, vole. Ale jinak ne, jinak. Jak nikdo nechtěl doma jako zvíře, to je, všichni víme, jaký jsme doma pankáči, takže nechcem týrat zvířata. Yes. Zdálo se ti dneska něco? Já bych ti to hrozně rád řekl, že jo? Ale chci být neslušnej. Jako To bylo že... o mně něco. Ne. O holce něco. Jo. Blbíčí, jo, to je jedno. OK. Čím jsi chtěl být, když byl malej dobísek? Malej Jiřík. Malý Jiříček, Jurášek malinký. No. Tak to jsem chtěl být, tyjo, já jsem chtěl být hodně věcí, ale co mě vydrželo tak jako nejvíc, tak já jsem chtěl být veterinář. Hochu. A nejvíc mě sralo, že kámoši si ze mě dělali prdel, takovým způsobem, takový to. Jako, ty chceš být veterinář, jo? A víš, co tě čeká jako občas za práci? A oni jako, co? Takže jsem chtěl být veterinář. To jsem měl ke zvířatům blízko. Není to kvůli tomu, že by se to stalo takhle něco, ale... Yes. Tenhle slegovor, doby. Víš, že to bude mít premiéru. Víš, kdo se teď na tebe kouká? Teď se na mě koukají lidi. Ve Světlý nad Sázavou. Jako teďkon, jako přesně teď tě přímo vidět, teď yes. jako sedím a piju si tady toho Radegasta. No, tak Hořkýho. teď tam sedíš taky, směješ se a piješ si něco jiného. No, to je dobrý. Zkusím něco vzkázat, můžeš i sobě. Hej, vzkázat. Z minulý Světlý. No, lidi nerakvěte se, protože ty Světlý piče, co vás tam bylo rakviček, kurva. A hlavně, já vím, že to jsou klišé, ale mějte se rádi. Já vás dobiluju. Vy mě možná taky. Možná. Buďte svý. Protože když nejste kurva svý, tak nejste vy. Když nejste vy, tak žijete život někoho kurva úplně jinýho. A to kurva nechceš. Teď na sebe koukáš a říkáš si. To mě nedošlo, ty píčo. Dobrý, koho bys chtěl do dalšího slegovoru a proč? Dobyho dalším výběrem do slegovoru je člověk a je prostě prima. A je to? A je to člověk, který se jmenuje... Dělej. Wow! Yes, kámo. Cením big up. Seznámíš mě se ségrama. Těším se moc. A určitě, Ty vole. ještě když jsme takhle u konce, tak bych chtěl dát velký big up tomu místu, kde to právě teď natáčíme. Najděte si e-shop firelovers.com. Tohle není reklama. Moc krát děkujeme, jo. Nezapomeňte se podívat. Jo, Kendami, jo, Liny, jo, já, Pouzdra, všechno, jo, tamhle třeba Global. Chceš něco dodat nakonec? Máš něco na srdci? A já si myslím, že jsem to tady asi jako řekl hodně.
Taky si myslím. Já si myslím, že Úplně, asi že možná výstižně. zbytečně moc mouder. Výstižně v pořádku. To jsem rád. Konec tohohle. No. Asi si ubalím brčko. Pak jednou hodně někde budu. Tak jo. A doufám, že lidi máte rádi, protože já vás moc. Yeah. Tak Já díky vás moc, nebudu. man. Ať se ti daří, měj se. Yes. Oh. Děkuju moc. Čauec. Nazdar. Herus. Vole, před linerama nemluvit o tom, vole, že jsem ve Slack hovoru, vole. Takovou dobu, vole, když jsi mě to říkal, vole, 3 měsíce ne. Budeš pacír, vole. No. Jeden pičo, dál, pošli toho zmrdé, vole, pošli, vole, já si tady na to natáhnu nožké, vole, na podložké, můžu takhle, jo, jsem vidět, jo. Yeah. Jo. Ty, vole, no, co chci vzkázat. A už já myslím, že jsi to Ne, řekl tolik, no, že si nemusíš myslím, že vzkazovat asi konkrétní. jako vzkázat konkrétně bych chtěl jako... Představte si doby, jo, že by si vzal, vole, takový brko, že by to bylo dlouhý jak jedna postel. No, tohle bych vyhulil, To nechytíš, no. no to nechytíš, no. To prostě nechytíš, tam To prostě prostě nechytíš. jako... Čo jsi blázon? Jsme na Rafalí, blázon! Rafalí jsme, Na no. Rafalí jsme! To nechytíš, vole. A já chci páva. Já nechci vědět. Jdeme si přestávku, já chci páva. Já nechci vědět. Ty vole, který vole, si tamhle vyhulujou a jsou ožralí a jo, jsme. Ale až po nějakým čase, že? Není to, vole, takhle. Fakt to tak není, bohužel, no. No, jako, tak si tak jako tady točíme, jako s Filipským a jako chtěli jsme ti. Dobře, to si točte hodně, že jo? Tak to jo, člověče, no tak to jo. No hele, a ty jedeš do Sobotky nebo jo? No jedu hodně. A jak hodně jedeš? Bum, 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 bum. Čo jsi blázon, já tě skončím, vole. Ne, Jako, zažil jsem už pár Slack hovorů, už jsem jich tohle pár, ne, vole, ještě. zažil, ale tohle jo, jsem ještě neviděl. to jsem ještě Tohle neviděl. jsem neviděl. Nevím, jestli na tohle jsou lidi ready vůbec.